Požehnanou sobotu vám všem. Dostal jsem výtku, že tady byla pauza, že jsem tady nějakou dobu nebyl. Není to snad proto, že bych od vás utíkal, ale je teďka více akcí a více příležitosti být někde jinde, které jsem využil, ale věci se zase vrací do normálu. Příští víkend máme poslední koncert ve Vrbně pod Pradědem a poté už budeme víc tady. Pak už další koncert bude až 24.3. respektive Večer chval tady v našem sboru, v našem kostele. Takže můžete taky pozvat někoho, anebo sami přijít společně chválit Pána Boha. Nicméně právě kvůli tomu, že jsem tady nějakou dobu nebyl, tak bych si dovolil trošku rekapitulaci toho, na čím jsme uvažovali, protože jak už bylo předesláno, tak budu dneska kázat zase na téma Duch Svatý, i když z trošku jiného pohledu. My jsme už od pozdního podzimu uvažovali o důležitosti přijetí Ducha Svatého, protože bez přijetí Ducha není možné vlastně vůbec nic. Co by mělo v očích našeho Boha smysl? Ať už to je naše osobní duchovnost, ať už to je náš osobní život, ať už je to misijní úsilí, ať je to cokoliv dalšího. Pokud je to z nás a není to z moci Ducha, pak to má vždycky tu pečet něčeho lidského, co není dost dobré. A my víme, že nejsme sami dost dobří. A proto je tak klíčové přijmout Ducha Svatého. A my jsme uvažovali nad letnicemi, nad tím, jak když se stoupil Duch Boží, dali se věci v církvi do pohybu. Uvažovali jsme nad tím, jestli je to možné i dnes, anebo to je pouze vzpomínka na minulost a Duch Svatý dnes tak to nechce působit. Pak jsme taky uvažovali nad tím, jak to vypadá, když déšť Ducha nepadá. A to bylo těch Eliášových 3,5 let sucha. Jak to vypadalo tady v Izraeli, jak to vypadalo, když Boží lid kulhá na obě strany a Duch není přítomen. A naposledy, když jsem tady spolu s vámi měl památku Večeře Páně, tak jsme se vrátili do dob krále Šalamouna, když byl zasvěcován chrám a sestoupil oheň z nebe. Oheň Ducha. Oheň, který sestoupil potom o několik desetiletí, nějaké století později, taky na ten oltář Eliáše, když se modlil o to, aby to sucho skončilo, aby zase začal padat déšť. A dneska chci pokračovat, protože otázka zní, jak může být teda ukončeno to období sucha. Jak se může stát, že když 3,5 roku v Izraeli nepadla ani kapka deště, najednou přijde Eliáš. Chci vás pozvat do pokračování toho příběhu z první královské, ale než se podíváme do té první královské, tak vás zvu do Jakuba 5. kapitoly. Tam je velice známý text v Jakubovi 5. kapitole. A tam 17. a 18. verš. Jakub 5. kapitola, 17. a 18. verš. Jakub píše, Eliáš byl člověk stejně podrobený utrpení jako my. Pomodlil se opravdově, aby nepršelo, a v skutku nezapršelo v zemi po 3 roky a 6 měsíců. A znovu se pomodlil a nebe dalo déšť a země vydala svou úrodu. Někdy máme tendenci si říkat, ten Eliáš to byl tak jakože trošku víc než člověk. Proto to fungovalo. Ale na úvod tohohle kázání si chceme u Jakuba připomenout, že Eliáš byl úplně stejný jako my tady, akorát měl trošku divnější oblečení.
ale modlil se opravduje. A byl to člověk, který sloužil Hospodinu celým svým srdcem. A proto, píše Jakub v předchozím verši, vyznávejte hřích jeden druhému a modlete se jeden za druhého, abyste byli uzdraveni. Mnoho zmůže účinná modlitba spravedlivého. Má smysl se modlit, protože i ten Eliáš, když se modlil, tak přestalo pršet a potom začalo pršet. A stejně tak, ať se naše společenství modlí, ať si navzájem vyznáváme hříchy, tak jak to dělali učedníci před letnicemi, ať se modlí naše společenství jeden za druhého, protože tato modlitba, modlitba spravedlivých, dokáže velké věci. A ten Eliáš je toho důkazem. Ale už dost úvodu. Pojďme zpátky do toho příběhu v první královské. V první královské, 18. kapitole, jak to teda vypadalo? Jaká to byla modlitba toho Eliáše? Jak se modlit jako Eliáš, aby zapršelo? První královská, 18. kapitola. Možná bychom si řekli, to musela být modlitba teda hodně silná. Mohli bychom se ji naučit nazpaměť. Taková starozákonní modlitba Otčenáš. Protože jestli chceme takhle silné vyslyšení modliteb, modleme se stejně silně a stejná slova jako on. Ale víte, co je zvláštní? Když člověk se podívá na to, o čem ten Jakub mluví, když nám radí, abychom se modlili jako Eliáš, a když nám připomíná, že se modlil na začátku období sucha, aby Bůh zastavil svůj odpadlý lid, a když se modlí na konci sucha, aby zalil svůj lid, když se na to podíváme, tak zjistíme, že nemáme zaznamenanou ani jednu z těch modliteb. Což je trošku frustrující. Čekal bych lepší návod. Kdyby nám to mohl Pán Bůh trochu ulehčit. U té první nevíme vůbec nic. A u té druhé toho víme strašně málo, ale obsah nám je skrytý. Ale co není skryto, je to všechno ostatní, co se dělo kolem. Jak se Eliáš modlil? 18. kapitola první královské. A tam 42. až 45. verš. To je potom, co se stoupí oheň z nebe, spálí oběť Eliáše a celý národ uzná, že Hospodin je Bohem a ne Bál. Jsou pobytí Bálovi proroci, ti, kteří přinášejí falešné poselství a odvádějí lid od Boha. A pak je řečeno, Eliáš vystoupil na vrchol Karmelu, sklonil se k zemi a vložil svou tvář mezi kolena. Svému služebníkovi řekl, jdi a podívej se směrem k moři. Šel, podíval se a řekl, nic tam není. Řekl sedmkrát, se vrať. Když to bylo po sedmé, řekl, hle, oblak malý jako lidská dlaň, vystupuje z moře. Řekl, jdi a řekni Achabovi, zapřáhni a jeď, ať tě nezadrží déšť. Za chvíli se zatměla nebesa, oblaky a větrem a nastal velký déšť. Achab nasedl a jel do Izraelu. Eliáš vystoupil na Karmel a člověk by čekal, že když už se jednou pomodlil u oltáře a Hospodin seslal oheň z nebe, tak je všechno vyřešené. Ale Eliáš opět nedělá nic jiného, že se jde modlit. A jde se modlit způsobem, že se poklekne na zem, vloží svou tvář mezi kolena až k zemi. Jenom proč to popisuju, nebo proč to připomínám, vzpomínejte opravdová modlitba spravedlivého jako Eliáš. Skloní se až k zemi, pokoří se před Bohem, vloží svou tvář mezi kolena. Naprostá pokora, odevzdání se, úcta před Hospodinem. A pak dává instrukce svému služebníkovi. Modlí se a říká mu co? Sleduj, co se bude dít od moře, protože déšť přicházel od moře. Služebník šel, přišel s prázdnou.
Když jsem víckrát četl ten příběh a jako malý jsem nad ním přemýšlel, tak jsem to chápal tak, že mu řekl Eliáš dopředu, víš co, běž tam 7krát, ať si to 7krát odbydeme, a když přijdeš po 7., tak je jasné, že už přijde déšť. Ono některé překlady tak překládají, řekl mu 7krát se vrať. Ale stejně možný překlad je, že mu 7krát řekl, vrať se tam, běž tam. V tom smyslu, že Eliáš nevěděl, kolikrát má ten služebník jít k moři a dívat se. Ale on se modlí, pokaždé se ptá, poprvé nic, po druhé nic, po třetí nic, po čtvrté nic, po páté, po šesté nic. A po 7., když přijde, tak přináší poselství o vyslyšené modlitbě. Ale kdyby po 7. nebylo nic, tak se bude modlit po 8. A kdyby po 8. nic, tak po 9. Ten princip je v tom, že se budu modlit do té doby, než přijde zpráva o tom, že se blíží déšť. Než vidím vyslyšení modliteb. My se někdy v dobré víře, s tím, že uvěříme v důležitost Ducha Svatého a v jeho přijetí, začínáme modlit. Pak to zkusíme jeden měsíc. Nic. Zkusíme druhý měsíc. Nic. Třetí měsíc. Nic. Čtvrtý? Pátý? A řekneme si, tyjo, to nefunguje. To nás celkem zmátl ten dan. Naštěstí to nejsem já, je to Boží slovo. Ale jak dlouho se máme modlit? Tak někdo přijde a řekne, jasně, musíme se modlit 7 měsíců. Protože po 7 měsících to přijde. Ale my se máme modlit ne 7krát, ale dokud to nepřijde. A samozřejmě v tomhle příběhu víme, že je to 7krát v souvislosti se 7, která je plností. Modlím se, dokud se nezmění věci. Dokud neuvidím výsledky Božího jednání, dokud neprožiju sám naplnění Božím duchem, dokud se naše společenství nezačne měnit a uzdravovat. Dokud ty, za které se modlím, neuvěří. To je dlouhá modlitba. Ale kdo nám řekl, že máme přestat? Proč bychom měli přestat? Klíčem k tomu, aby skončilo období sucha a začal padat déšť, není pouze modlitba správně formulovaná a na správných kolenou a ve správném postoji, to je taky důležité, ale modlit se jako Eliáš znamená vytrvat. Modlit se vytrvale. Modlit se bez přestání. A já vám můžu říct, že já s tím mám problém. Já se dokážu natchnout, dokážu tomu uvěřit, ale je tak těžké vytrvat. Když se zdánlivě nic neděje, když se zdá, že to nemá smysl, když se ten člověk, za kterého se modlím, chová ještě hůř, než se choval předtím. Když lidé odcházejí, když to lidé vzdávají, Eliáš se modlil, dokud nepřišel déšť. A jen díky němu celý národ mohl přijmout požehnání od Boha. Kdo z nás bude Eliášem? Kdo z nás vyslyší to Boží volání? Modli se za déšť. Proroci předpovídají, že v posledních dnech povstane Eliáš. Ale to nebude už jedna osoba. Duch Eliáše tedy přijde a obrátí srdce otců k synům, srdce synů k otcům. Duch Eliáše tedy připraví cestu. Kde jsme my? Jsme stále ten lid,
který se zhromáždil na Karmelu a který kulhá na obě strany, anebo nás Eliáš inspiruje k tomu, abychom následovali jeho příkladu. Pro nás někdy těžké vytrvat a vytrvat na modlitbách. Někdy je pro nás lehčí vykazovat činnost a dělat projekty a dělat různé věci a být aktivní a vymýšlet. Ale Eliáš věděl, že svou vlastní silou ani svými nápady nemůže odvrátit sucho. I kdyby se snažil sebe víc. On věděl, že sucho se poráží na koleno ve vytrvalé modlitbě. A čím dříve toto přijmeme jako řešení, tím lépe pro nás, protože si ušetříme spoustu energie. Investované možná do dobrých věcí, nebo z našeho pohledu do bohulibých věcí, ale energie, která měla být investována do té nejpodstatnější, a to je společné v společenství na kolenou. Znáte ten příběh o neodbytné vdově? Ježíš vypráví příběh o vdově, která se nemůže domoci práva. V tom městě je špatný soudce. A ten soudce říká, ta žena mě tak otravuje, že radši se jí zastanu, protože jinak mě zbije. To musela být rázná žena. Dokážu identifikovat s některými z vás. Ale díky bohu za takové ženy. Protože je řečeno, já jsem slyšel to amen, protože je řečeno, díky její vytrvalosti se jí zastanu. A potom Ježíš na tom příběhu říká, pokud jste slyšeli dobře toho soudce, on se jí zastane kvůli tomu, že se bojí, že bude vytržnice a říká, i když se Boha nebojím a z lidí si nic nedělám, stejně to udělám, ale o co víc? Váš nebeský Otec dá Ducha Svatého těm, kteří prosí. A potom zakončuje to své vyprávění otázkou. A vy tu otázku určitě dobře znáte. On pokládá otázku, ale když se syn člověka vrátí, zdali? Nalezne co? Víru na zemi. A my jsme si kolikrát o tom říkali, jo, tak to asi bude málo věřících lidí na tomhle světě, když Pán Ježíš přijde, možná budou prázdné kostely. Ale o tom Ježíš vůbec nemluví. Ježíš mluví o tom, pokračuje tam dále a říká, pravím vám, že se Bůh rychle zastane těch, kteří k němu volají dnem i nosí. Kteří se vytrvale modlí a na to konto říká, ale zdali syn člověka nalezne víru na zemi. Víru, která se projevuje ve vytrvalých modlitbách. Ve společných modlitbách dokonce dnem i nocí. Mluvil jsem o tom v Hodoníně na skupince a jedna přítelkyně, která tam chodí, se mě ptala, tak to je špatně, když spím v noci. A říkám, neboj, Pavli, můžeš spát, klidně. Tím se chce říct, zdali Bůh najde víru na zemi, když přijde Kristus, vytrvalé modlitevníky. A přece jenom, když nemůžeš spát v noci, budeš s ním mluvit. Jako říká žalmista, na svém loži nad tebou přemýšlím. A když se probudím, jsem s tebou. Takovou víru, víru Eliáše, Ježíš hledá a ptá se, najdu v tomhle břeclavském sboru víru, až se vrátím. Víru, která je vytrvalá. Víru, která mě drží za slovo. Víru, která si připomíná, má zaslíbení. Víru, která člověka drží na kolenou. Víru, která mě nechá jednat.
Víru, která mě nenechá klidným, abych nekonal. A jinde říká, já vám pravím, žádejte a bude vám dáno. Hledejte a naleznete, tlučte a bude vám otevřeno, neboť každý, kdo žádá, dostává a kdo hledá, nalézá a tomu, kdo tluče, bude otevřeno. Jestliže tedy vy, ač jste zlí, umíte svým dětem dávat dobré dary, čím spíše Otec z nebe dá Ducha Svatého těm, kteří ho žádají. Je to Lukáš 11. kapitola 19. až 13. verš. Jestliže vy, ač jste zlí, jste nikdy svým dětem neodepřeli nic dobrého, tak já vám říkám, tlučte a otevřu vám, hledejte a naleznete, proste a bude vám dáno. Otec z nebe vám dá Ducha Svatého. Ale zase slyšíme tu výzvu k té vytrvalosti. Vytrvale tluč, vytrvale pros, vytrvale hledej. Jsme ochotní nastoupit tento život víry. Ne život intelektuální víry, ne život pocitové víry. Když to cítím, tak se modlím. Když to necítím, tak se nemodlím. Takhle to nefunguje. Modlitba za déšť, dokud neuvidím ten malý obláček. Dokud nezačnu vidět ta malá znamení. Potřebujeme se vytrvale modlit. Na výboru jsme uvažovali, co tenhle rok s naším sborem. My si uvědomujeme, že aspoň za nás takhle, že potřebujeme nejdříve své vnitřní uzdravení. Potřebujeme, aby poslal déšť do toho sucha. Potřebujeme se sjednotit, modlit se za sebe, přijmout Ducha. A s Božím duchem a v jeho plnosti není nic nemožné. Protože v Duchu Svatém jsou skryty všechny dary, které pro nás Kristus vydobil. A my už moc dobře víme, jak vypadá život bez Ducha Svatého. Vidíme ty důsledky, ať už na svých vlastních životech, na životech druhých. A my si uvědomujeme, že toto nechceme. My si uvědomujeme, že potřebujeme žít a ne přežívat. Ellen Whiteová napsala úžasný citát. Satan se třese, když se Boží lid modlí. Viděli jste to? Když se Boží lid modlí o Ducha Svatého, Satan se ničeho nebojí tolik, jako když Boží lid odstraňuje všechny překážky a uvolňuje cestu Pánu, aby vylil svého ducha na unavenou, zuboženou církev. Kdyby Satan zvítězil, nebylo by už žádné probuzení velké ani malé. To by bylo jeho přání. Až do konce času. Ale pak pokračuje, až bude připravena cesta pro Božího ducha, tedy je potřeba tu cestu připravit. Přijde požehnání. Satan nemůže zastavit proud požehnání vylévaných na Boží děti o nic víc, než dokáže zavřít nebeské brány, aby nepadal déšť. Démoni a ničemní lidé nemají sílu bránit Božímu dílu nebo odstranit Boží přítomnost ze zhromáždění jeho lidu. Když jeho věrní s pokorným kajícným srdcem vyznávají a odhazují své hříchy a s vírou se dovolávají jeho zaslíbení. Ani Satan, ani ničemní lidé, kteří chtějí přesvědčit církev, že ducha nepotřebujeme. Nikdo nemá moc, pokud se bude modlit. Pokud půjdeme na kolena, pokud se sjednotíme. Spousta lidí dneska nemá zájem o křesťanství, protože nevidí smysl.
Proč bych měl chodit do nějaké budovy, kde chodí všichni ti ostatní lidi, kteří ani nejsou lepší než já? Kteří, když potom o nich slyším, nebo když je slyším, anebo když s nimi jsem, tak jaký je rozdíl? Tenhle svět touží vidět Boha. Ale častokrát ho v církvích nevidí. Protože církve nejsou plné Božího ducha. A můžeme se snažit, jak chceme, a můžeme dávat peněz na evangelizaci a do projektu a do všeho možného, abychom přesvědčili jednoho člověka, že to není pravda. Není jednodušší kleknout na kolena a sjednotit se a vyprosit Božího ducha. Než abychom přesvědčovali druhé a nakonec i sami sebe, že to má smysl. V Ezechielovi 36:25 říká: Hospodin, pokropím vás čistou vodou a budete čistí. Není to úžasné? Přijde déšť. Ode vší vaši nečistoty a ode všech vašich hnusných model vás očistím. Abyste už nekulhali na obě strany. Já potřebuji očistit od model. Možná je to někdo další. Potřebuju přijmout ducha. Pokropím vás čistou vodou a budete čistí. Chceš to? Boží království se neděje ani silou, ani mocí. Neděje se lidskými prostředky. Je to pro nás někdy nekomfortní, ale díky Bohu je to tak osvobozující. Boží království se děje tak, že Duch Boží působí a koná, když Boží lid odstraňuje překážky Božímu duchu, když se sjednotí na modlitbách a začne brát Boha za slovo. A vážně. To je velké pozvání. To je velká příležitost. To zaslíbení tady je, že bude na tento svět před příchodem Ježíše Krista padat pozdní déšť v takové míře, v jaké od letnic nebylo. A nejenom lokálně někde v Jeruzalémě, ale po celém světě. A otázka je, budeme toho součástí? Ne, jestli se to stane, to se stane. Ale budeme toho součástí, anebo budeme sledovat za okny, jak prší. Na ostatní. Respektive se toho ani nevšimneme. To je otázka, chcem se připojit? Chcem být součástí? A nebo nám to vyhovuje? Je pohodlnější nebýt na kolena. Já věřím, že budeme součástí. Já potom toužím, protože to mi dává jediný smysl být kazatel. Že já budu součástí. Že Boží dílo se projeví takovým způsobem, jakým se ještě nikdy neprojevilo za naši životu. A bude dokonáno Boží mocí od ducha. Moci Božího ducha. Chceš být součástí i ty? Chtěl bych nyní dát na závěr pár minutek ticha. Abychom tohle mohli zpracovat. Abychom měli chvilku možnost mluvit s Bohem. Abychom Ducha Svatého pozvali mezi nás. Nestačí, že bychom to nedělali jinak. Ale abych já byl součástí. A po chvíli zakončím modlitbu taky. Protože kázat o vytrvalé modlitbě, pak říct amen a jít domů a nepomodlit se. To je trošku zvláštní. A škoda. Dejme nyní chvíli prostor Duchu Svatému, aby na nás pracoval.